Barevně. Hej, dívejte se, kurva, na něho maní, jako to můžete pustit, bo ona mi řekla, že jste mi řekla, že to je dobré. Chodí jak vandrak s tím. A co, když to měl pěkně uvázané? Tady a měl to pěkně rovně. A mě to lezlo ven, kurva. Pod límcem to měl. No neměl, nemůže to nosit, on je hovat. Chci to Helena ven, patky nám na to. Jo, Helena? No to je Helena, mu to kupila. Já si to na tomu svojemu oslovi, on bude chodit s motylkem. No, ta Helena, naša on vrchu. Vandrák, hej, on je vandrák. Ale ten motylek má lepší, no. No. A on přišel a měl to tak. A odsačen. Tak to měl na bok, tak to měl rozdělané, to měl a tak kdo by co robil, ale tuto měl. Odsačen a měl to krásné. To já vím, říkám, že on prostě, on to udělal tak, on na to není zvyklý, že? Motylka, hotovo. No tomu nejvíc pasuje. Motylek, hotovo. Teď jsem malý manžel. Ani jsem začal teď být a ona říkala, že jsi to fakt dělá, ale on se prostě natáhne dvakrát a je to... No je to asi možný, jo? A to pryč, že uděláte tak, to sjelo, že ti to sjelo, ale odsaď jak jsi šel se upravit, tak... Tečka. Je hodná Helena, ať si obě si svého stáhla. Je dobré. No taky byl pěkný, když mu to pasovalo. A i ta barva. Ladila mu v mobilu. Ano.